Milí kolegové, již tradičně jsem se rozhodl, že udělám letos videopřání všem, abychom nemuseli psát maily, i když v době umělé inteligence by to asi nebyl takový problém. Ale možná ta inteligence je to, o čem bych rád začal. Chtěl jsem, respektive mám nachystanou takovou pěknou prezentaci jako poučení pro to, abyste se nedostali do problému, ale rozhodl jsem se začít něčím jiným. Včera jsem byl asi po roce a půl nakupovat a v momentě, kdy jsem byl s úplně plným košíkem u pokladen, mě v podstatě dojala, možná zklamala, možná urazila paní prodavačka, která prvně se mě dotázala, zda nejdu k samoobslužné pokladně, tak jsem se jí ptal, jestli si dělá srandu. Říkala, ne, tak to je moc. No a pak ta stejná přišla ke mně a říká, budete platit stravenkama? Tak říkám, ne, stravenkama platit nebudu, trošku se mi to rozleželo. A říkám, paní, víte, naposledy jsem se takhle cítil, když mě začaly mladé holky víkat. Takže paní to nepochopila, tak jsem to zopakoval ještě kolegyni pokladní, ta to taky nepochopila. Takže taková věc, jsme obklopeni umělou inteligencí, ale nakonec bohužel ta naše přirozená si myslím, že bude pořád důležitá. No a teď se dostaneme k tomu, co jsem si pro vás před tímto zážitkem pro mě traumatizujícím nachystal. Když jsem přemýšlel nad tím, jak pojmout tento rok nějaké vánoční přání, tak jsem si krom toho, že jsem nečekal, že budu mít zážitek v obchodním centru, připravil takové poučení. Je to poměrně zajímavá záležitost, kterou ovšem praktikovali již moji starší kamarádi před desítkama let. Já jsem se rozhodl, že tuto skutečnost a tuto pro některé již zavedenou terminologii vyjádřím vzorcem. Je to zajímavá záležitost a leckdy hraje v různých situacích velkou roli. Koeficient cizosti možná pro vás, pro některé známý pojem, ovšem myslím si, že ne pro všechny je známý ten vzorec. Já jsem si za pomoci svého týmu dovolil vyjádřit poměrně jednoduchý vzorec, který ovšem má velkou roli pro potenciální problémy na různých večírcích. Myslím si, že tento koeficient by mohly využít především ženy, i když v dnešní době nelze to omezit. Základní záležitosti v tom jsou KC, koeficient činnosti, PDBS, počet dní bez styku, podotýkám pohlavního, PDZ, počet dní známosti, 100 je 100. Základní vzorec, které ovšem můžete si dosadit do něho jednotlivé číslice. Pokud jsem tady dal nějaký příklad, kdy manžel jedné naší kolegyně plánuje jít na nějaký večírek, máme tam kolegyni, která by se tam zase ráda nějakým způsobem zúčastnila a vy byste rádi věděli, jak by to mohlo dopadnout. A k tomu nám slouží právě ten náš koeficient cizosti, který nám vyjadřuje možný potenciál problému. Dosadili jsme si naše již předtím známé hodnoty a vychází nám poměrně strašné číslo 50. Co to znamená? Jak k tomu přistoupit? Vykřičník prostě řeší a máte v podstatě 3 možnosti, co s tím můžete udělat. Ano, rozveďte se. Okamžitě se rozveďte, protože ten váš vztah s tímto číslem nemá budoucnost. Druhá věc, dneska už to není tak populární, nicméně tradičně by se to dalo použít. Nepouštějte ho na večírek. Nepouštějte ho na večírek, prostě musí to dopadnout špatně. A nebo potom moje řešení, pořádně ho vymilujte, nebo se nechte vymilovat, nebo se prostě pomilujte. Takže přeju vám krásné Vánoce, všechno nejlepší do nového roku a hlavně, ať máme nějakou srandu. A pozor, naše oblíbená petka, která značí 2 věci. Pravidelného účastníka všech fotografií našich techniků a potom bych tím chtěl demonstrovat, že jsem nic nepil před tímto příspěvkem. Děkuji.